Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 6, cvičení 4, přečteme si zadání. Do rámečku doplňte chybějící čísla a vypočítejte. Tak já vím, že 11 minus 2 rovná se 9. Ale pokud to nevím takhle rychle, mohu si pomoci rozkladem, kdy. Dopočítáváme k desíce. Takže dopočítáváme od jedenácti, uberu, abych se dostal na desítku 1 a dvojku rozdělím minus 1, minus 1. Tak, 11 minus 1 rovná se 10, minus 1 rovná se 9. Tento rozklad mě mohl pomoci při výpočtu příkladu 11 minus 9. Tak a podíváme se dál. 21 minus 2, čili i tady od 21 do 20 k první desíce, kterou tam máme celé, mi chybí 1, 2 rozdělím zase, minus 1, minus 1, postupně odečtu. 21 minus 1 rovná se 20, bez 1 rovná se 19 a já vím, že 21 minus 2 rovná se 19, protože tady jsme to postupně odečetli a tady jsme to odečetli na jednou. Čili 31 minus 2, ano, rovná se 29, protože zase použijí stejný rozklad 31 minus 1 rovná se 30, minus 1 rovná se 29. Čili ve všech třech příkladech mi pomohl úplně stejný rozklad. Jenom jsem rozkládal přes tu nejbližší, nižší desítku, protože odčítáme, tak se pohybujeme směrem doleva na číselné ose. Tak, podíváme se tady 15 minus 7. Nejdříve udělám rozklad. 15 minus a abych se dostal na 10, tak to je jasné, to musím odečíst těch 5. No a 7 postupně odečtu, rozdělím na minus 5 a minus 2. Takže 15 minus 5 rovná se těch 10 a 10 minus 2 rovná se 8. Takže já vím, že 15 minus 7, teď to odečtu na jednou, ne postupně, rovná se 8. No a mám tady rozklad a ten rozklad mě pomůže ve všech podobných příkladech. Takže já si ho sem dám. Ten rozklad, který mě již pomohl tady v té druhé desíce. Tak, 25 minus 5 rovná se 20, vidíte, že to funguje, minus 2 rovná se, pozor, ne 8, ale 18. Takže vím, že 25 minus 7 rovná se 18. Funguje to i tady. 35 minus 5 rovná se ano. 37 na celé desíce minus 2 rovná se 28. 35 minus 7 rovná se 28. Takže když umíte rozklad do 20 tady s přechodem, tak ho můžete použít v dalších a lehčeji se vám vypočítají možná tyto náročnější příklady.